Lidi, je to tady vajíčko za 350 milionů. Čau, dis lidi, tady je tatínek a Barunka. Čau, ves. Ahoj, a my vás zdravíme u dalšího pokračování hry. Zvířátka. Zvířátka, ano, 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 lidi, jsme tady zpátky a hrajeme zase zvířátka. Lidi, podívejte se, kolik jsme natěžili s Barunkou penízků. Tyrý! 885 milionů, takže bychom mohli mít tamhle dozadu. Víš, to si zatím těží pejskové a kočičky a všichni zvířátka. Barunko, co to máš v ruce vůbec? Máme tady sebou taky nějaký zvířátka. Dva pejsky. Jinak vyšel nový update, co psali vývojáři. Měl by být obchodování mezi sebou. Měla by být rozšířená mapa. Nová hudba. Za 10 stejných mazlíčků, když máte, co tady? Jo, vidíte, tady to máte trading. Počkej, dej, dej vidíte? Tam? Ano, je to pravda, trading, který naskočil. Co? Uka, no, ten má taky docela krát. Ale ten zimní, ten je pěkný, lidi. A i tenhle. Který se ti víc líbí, ten zimní nebo tenhle ten? Oba. To je summer a tenhle to je asi zimní. Mě zajímalo, z kterého jsou vajíčka. No nic, my pádíme dozadu. Bych to dopověděl, takže trading tady už vidíte, takže můžete s kamarádama mezi sebou si posílat mazlíčky, když máte nějaký víckrát. Když máte 10 stejných mazlíčků, tak vám to vytvoří jednoho zlatýho mazlíčka. Co tam ještě asi bylo? To asi všechno. No já pádím tamhle dozadu, protože tam si potřebujeme otevřít tu naší obrovskou bránu. A doufám, že nám zbydou... Nemůžeme tam, že bychom pomohli tamhle tomu vytěžit truhlu. Jo. Tak pádějte to tam. Jsme zlí, my jsme mu vzali truhlu. On jí tam tak těží dlouho, veď? Tohle nesnáším, když mi třeba někdo veme truhlu, my těžíme. Já, a takže to mají za to. Jo, to máš za to, protože nám to taky dělá. Hele, dobře jsme jim to vzali. Co tady ještě? Tady ten můžu vytěžit. To máš ráda, Baru, když těžíš a někdo k tobě přijde a začne s tebou těžit? Ne. Ne. Já pak to nechám dotěžit, pak tomu druhýmu přijdu, kde nemá taky truhlu a hned mu to tam hodím na to. Ale on jde s námi asi, nevím, jestli tenhle má otevřený už tenhle ten stupeň, nevím, proč se to... A, má otevřený. Nejsou tady žádný truhly, všichni asi vytěžili. Jinak psali jste, truhly se dají vlastně jakoby spamnout, když budete pořád, to možná vám ukážu v nějakém videu, když budeme těžit tyhle malý coiny, tak ono by to sem potom mělo hodit truhlu. Čím víc malých penízků se vytěží, tím dřív by tady mělo být se respawnout truhla. A tak uvidíme, jestli to funguje. Ještě tak někdy o tom natočíme video, nejlíp si to dělá v tom malém žlutom. Ale my pádíme k té bráně, na kterou se všichni těžíte. My už jí máme, budeme mít odemčeno. Teď jsme tady těžili jak blázni. Jo, já se tady těžím a já úplně. No, na to ještě tam mám, těž mám. Ty úplně u toho usínala, jak si těžila. Je úplně. Spavnula se tady? Něco ne, tam se spavnula mega česka. Já prostě. To vemu, než tam přijde, prostě ne? Já prostě jsem dělal. Tak. Bojte. Bojte už, tady ještě se nedotěžili to. Jak mu tam vyskočilo tamhle? To bylo hodně dobrý. Bylo hodně dobrý lidi, ty jo. Tak to je má asi mazlíčka, který rád chodí po těch blbostech. Kolik máme tady? Tamhle ten má taky docela hodně peněz, tak se tam jdem podívat. Moc se na to těším. Jsem zvědav, jestli přidali něco útnutý nový rakety, když byl ten update 2. Tady taky není žádná česka, to vypadá. Protože někdo těží. Nemusím se nepřipojit na jináčí server. My jsme měli třeba štěstí, že tady někdo... Ten tady má mazlíčku kolem té truhly. Tak lidi. Já. Kdo to chce otevřít? Já. Kdo to otevře? Já. Tak Barunka to otevře? Tak zmáčí Ečko, Ečko. Hrabičky. Já dám jes, nebo tak najeď na jes, že Barunka ano, nám kupuje tuhle bránu. Yes. Oho, lidi, jsme tam. Tady. Tak jak se těží dlouho tenhle penízek třeba. Já ono tady nikdo nedotěžil, ale... Bude mít asi taky hodně, potřebuje nějaký čerstvý nedotěžený. Není tady skovaná nikde nějaká truhla? Nejdeme na tu truhlu velkou. Počkej, já se chci podívat k té raketě, za kolik je. Ještě tam není cena? Ne, u rakety ještě není cena, ale chci ji vidět. Tyjo, tak tohle je mega. Dej tam... Počkej, ještě dojdem. Tak jo, tak dáme jí tam. Kolik... Ohoho. Ale on už jí bude mít skoro dotěženou. 2 miliony zbývají, ale... On tam má fakt blázny, který mu to těží rychle. Já se zatím skočím podívat k té raketě. Uvidím, kolik dostaneme peněz. Necháme je tady těžit lidi. Máme 395 milionů.
tady je to zamčený, ty, to jsem zvědav, kam poletíme prostě. A za kolik hlavně bude. A to chci vidět bez tohle toho coming soonu. A to je tak velký, že ani se na to nedá člověk podívat. No pěkná raketa lidi, pěkná. Tady jsme v nějakom diamantovou. Oh, jsou houby asi. Pěkný, pěkný z houbičky. Tak lidi, my necháme ty zvířátka dotěžit tuhle tu velkou truhlu, protože jsem fakt zvědav, kolik nám to hodí penízků. A až ji budeme mít, se přihlásíme a půjdeme si otevřít vajíčko, protože máme na to druhý nejlepší vajíčko, bych řekl. Tak zatím. Čau. Lidi, jenom tak se koukám, co se nám tady těží ta truhla, který vidíte, až nějaký 1 380 000 tam zbývá. A tady je Jabu, že vyskočí až se. Tady přibylo úplně i nový to, tady nová ikonka je tady. A máme nový upgradeový bar, koukejte. Tak jdeme zatím teda mačkat. Jo, lidi, než se nám dotěží ta truhla, aspoň člověk má co dělat. Tak my všem to takhle zvýšíme. No a jak říkám, až bude dotěžená truhla, tak se ukážeme nekoupit to vajíčko. Ty jo, tady máme teda hodně práce baru. Tady musíme teda upgradenout teda hodně moc mazlíčky. No, jdu upgradeovat lidi, nedá se svítit, no, je to práce. Lidi, pomalinku, ale jistě se nám to blíží a snad vytěžíme poprvý truhlu. Máme těch 395 milionů. Uvidíme, kolik nám to hodí. Prosím, prosím, ať tam je nějaká mega cifra, můžeme si koupit třeba dvě vajíčka tam ty krásný. Jinak tam jsme upgradeovali. Ale je to pořád hodně před námi. Zajímalo, kdyby někdo věděl, co znamená tahle ta šipička. To je asi, že můžou skákat do vzduchu. Že můžou skákat do vzduchu. Už se to blíží, baru. Už se to blíží lidi, už je to tady pomalinku, jedeme rychle, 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 kvátáme, kvátáme, kdo tam bude první vlakem. A bara není vidět na kameře, takhle je vidět na kameře. 395 zhruba, no, něco jsme dostali. A ta truhla je kde? Tady nová truhla, super. Tak, chcete vidět, kolik má, když se jde těžit? A tam nevidím. 7. Jsi nejblíž. Asi 7,5 milionu má ta truhla, no nic, tak zvířátka nám tady zatím budou těžit, 7,5 milionu se nám určitě hodí. A my jdeme k tomu vajíčku ho otevřít. A jaký můžem tu 12? Myslím, že 11. Co jsme minule otevírali? 10? Ale pořád jsem nepřidali ten teleport, což je opravdu velký mínus. Tak lidi, pomalinku, ale jistě dobíháme k šopíčku. Tady zmizel ten dráček, takže kdo koupil tu ještěrku, nebo co to máme dráček. Tak už ho nemá, no. Prostě už ho asi musí normálně získat. Co ty tady máš? Ty jde to pír, ne? Nebo sova? Ukáž, já to si vidím, pojď sem. Mám to ptáka. Ty sovička. Ježiš, to je cute. A my věříme, co s vámi teda budeme mít. Jedničko, přidali sem, na tuhle stranu nic nepřidali. Doufám, že nezdražili vajíčka lidi, to by mě trošku naštvalo a nemohli bychom si koupit. Fuj, jsem se lekl, že já nevím počítat, to bylo jenom 450 000 naštěstí. 350. No tak baru na to poslední ještě nemáme, lidi, na to nemáme. 5 miliard nemáme, máme jenom 350 milionů, ale tohle to vypadá taky moc hezky. Ale nejhezčí je to. No samozřejmě, no, tak tam bude úplně něco suprovýho, ale to fakt ještě nemáme natěžený. Ale tohle si můžeme koupit jedno vajíčko. Tak Barunko, chtěj si zase zmáčknout? Yes. Tak aječko zase? Já dám. Tak lidi, a my jdeme otevírat vajíčko a za... A my ho nechcem. A my ho nechceme. Tak jo lidi, díky, že jste se dívali a my se uvidíme zase někdy příště, takže mějte se krásně a lidi, je to tady vajíčko za 350 milionů. To už máme. Keuka. Láva watermelon? Ne, to je zebra. My máme meloun. My máme lávovýho melouna. To jsou zevříčky, Varu. Tak to nemáme, super, já myslím, že to máme. Tak lidi, nechceme žádný obchod. Hnedka jsme si tady to koupili lávovýho melouna, kdyby ho chtěl obchodovat někdo s námi. Ne, prostě to je náš meloun, lávovej, veď? Tak a těží 1410 dukátů na základ a 889 rychlost. A tohle nám napište do opravdu, co je to těch 330. Počkej, dejte to, kolik mají penízků u sebe? Ne, není to, to má úplně jináčí číslo. No nic, já s ním jdu něco potěžit, aby jsme měli na upgrade, kde si? Jo, my ho vlastně nemůžeme použít. Co to tady přibylo?
neomezený, můžete mít neomezených mazlíčků jakoby u sebe, ale stojí to milion, já říkám Robloxů, tak mi to prostě nechte, no. Já vím, že to jsou Robloxy, a tak no, to jsou Robloxy pro nás penízky. No a teda koho my, Baruško, teda vystřídáme z týmu? Nechci s tebou obchodovat. To vždycky asi pana Berušku, no. No. Pana Berušku je nejslabší. No. Pan Beruška je nejslabší a má padáka. Ahoj, Beruško, měli jsme tě rádi, hrozně si pro nás vytěžila. A máme tady pana... Pan Meloun! Pane Meloune, komu půjdeme něco ukrátct? Prostě není žádná truhla, ukáž těží rychle. Dobře. To je mega rychlost. Mega moc rychlost. Tak, a dáme mu nějaký upgradeíček. Kde je pan Meloun? Tady. Ale už má dvojku tam. Nevím, za co jí dostal, ale... Takže má dva penízky. No, tak super lidi. No a my nevím, jestli máme jí teda těžit. Na těch... Chcete to poslední vajíčko, aby jsme natěžili? Napište nám do komentářů, jestli chcete, aby jsme natěžili na poslední vajíčko. Jo, prosím. Jinak zdravím Mikeyho.cz. Ahoj. Čau, Mikey. Budeš na konci videa? Tak to má zrovna štěstíčko. No lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali. A mějte se krásně. A mějte se krásně. Pa, pa.